Od září hrozí, že vaše děti nebudou umět některé učivo z fyziky, dějepisu nebo chemie. Základní školy musí přidat hodiny informatiky, které upozadí látku jiných předmětů. Řada odborníků a učitelů s tím ale nesouhlasí. Co se stane na ledovce, nebo když prudce zabrzdí auto? Tak odpovědi na tyto otázky znají žáci díky fyzice a Newtonovým zákonům. Díky němu víme, že těžší cyklista předjede z kopce lehčího, nebo že při skoku na trampolíně se odrážíme. Jenže tato látka od září nebude povinná, na úkor informatiky. Informatika získala hodiny, přidával se obsah, tak někde musel se ubrat. To znamená, že jsme řešili, ze kterých oborů, ze kterých tedy potenciálně předmětů. Látka se škrtá kvůli reformě rámcových vzdělávacích programů, tedy jakési osnově pro vzdělávání. Bouří se proti tomu ale někteří učitelé a odborníci. Tato reforma je opravdu jako připravená velmi povrchně. Je tam prostě naroubovaná informatika a brutálním způsobem zredukovány některé další předměty, například tedy fyzika. Rozporuplné názory na to mají také rodiče. Samozřejmě, že to není dobrý nápad. Proč ne? Protože ty děcka prostě nebudou umět základní fyzikální pojmy. Já jsem překladatel a přesto vím, kdo je to Newton. Vidíte v praxi, že něco padá, že jo? Se zhora dolů, přitažlivost, ale že to jsou Newtonovy zákony, to asi není potřeba vědět. Tak je to základ nějaký fyziky, něčeho takového všeobecného přehledu. Podle ministerstva školství ale redukce učiva neznamená, že by ho školy nemohly vyučovat. Fyziku tak mohou školy ponechat beze změny, pokud zvládnou nově přidané obsahy informatiky. Myslím si, že to může být problém v tom smyslu, že tam nebude ta povinnost to učit, nebude třeba ta záruka pro ty střední školy, že ty děti tohle znají. Rozšíření informatiky je podle odborníků důležité i v souvislosti s distanční výukou. Třeba z dějepisu má zmizet část učiva o antice nebo archeologii na našem území. Jan Socha, CNN Prima.